Milí studenti, dneska se dostáváme k výpočtu práce a výkonu elektrického zdroje. Budeme uvažovat nejjednodušší případ, to znamená, je před námi stejnosměrný elektrický zdroj a na něj je připojená zátěž. Zátěží může být odpor, žárovka, motor, případně cokoliv jiného. Takže kreslíme schéma a položíme si otázku, jakou práci vykoná tento zdroj a s jakým výkonem tento zdroj pracuje. Všimněte si, že v takhle jednoduchém elektrickém obvodu vlastně můžeme vyznačit jakési myšlené rozhraní a přes toto myšlené rozhraní, značené zelenou čarou, se přenáší výkon ze zdroje do toho spotřebiče. Jinými slovy, je vlastně jedno, jestli se budu ptát na práci vykonanou tímto zdrojem, anebo na práci přijatou tímto spotřebičem. Ano, takže od této chvíle se budu bavit o práci zdroje a zároveň vím, že ta bude rovna práci, kterou přijme tento náš spotřebič. Tak, tady bude asi potřeba ještě malinko si uvědomit význam základních veličin z elektrotechniky. Jde samozřejmě o stejnosměrný zdroj, to znamená, tady máme takto orientované napětí U a v obvodu nám takto protéká proud I. V dalším výkladu budu předpokládat, že ten proud I je přenášený kladnými náboji. My víme, že v kovových vodičích to tak samozřejmě není. V kovových vodičích jsou nosiči náboje záporné elektrony, ale představme si na chvíli, že vlastně by se proud přenášel, dejme tomu, kladnými jonty. Tak. A úkolem je vypočítat tedy práci a výkon tohoto zdroje. No, jak už víme, tak elektrický proud má uzavřený oběh. Elektrický proud samozřejmě neteče jenom v tomto vodiči, ale obíhá v celém obvodu. To tedy znamená, že vlastně uvnitř toho zdroje se ty naše kladné náboje takto přenáší. Ano, to znamená, tady červenou šipkou máme vyznačený pohyb toho kladného náboje uvnitř zdroje. A v tuto chvíli se dostáváme k jedné malé pozoruhodné věci. Já jsem orientoval napětí zdroje takto, ale najednou vidím, že kladný náboj je přenášený obráceně, je přenášený tedy ve směru proudu. A moje otázka zní, proč tomu tak je? Kde se tedy bere síla, která tento náboj kladný přenáší od záporného ke kladnému pólu zdroje? Mnohé z vás určitě napadne, že by ten náboj měl být přitahovaný naopak k zápornému pólu. Prosím vás, tady ta otázka je poměrně obtížná a já ji zodpovím jenom zjednodušeně. Jde o to, že aby ten náboj takto mohl procházet, tak na něj musí působit síla ve vyznačeném směru. Jinými slovy, tu práci vlastně koná jakési vnitřní elektromotorické napětí, které značíme zpravidla velkým E, a toto vnitřní elektromotorické napětí zdroje je opačně orientované než to naše svorkové napětí zdroje, ale co do velikosti jsou stejné. Vím, že tahle kapitola je poměrně náročná. Nebudu vás tedy už v dalším výkladu zatěžovat rozlišováním toho svorkového a vnitřního elektromotorického napětí, jenom nechám nepovinně na zamyšlení tento vztah U se rovná minus E, kde U představuje tedy to námi měřitelné napětí zdroje, to svorkové, a to E představuje vnitřní elektromotorické napětí, které skutečně působí na ty náboje, kladné v mém případě, a koná tu práci. Všimněte si, že co do velikosti jsou stejné, liší se pouze orientací, a já teď trošku slevím z přesnosti a budu se ptát pouze na velikost práce a velikost výkonu.
Dovolím si tedy počítat jenom s tímto svorkovým napětím zdroje. Podívejme se, co to vlastně je napětí. My už známe definici napětí. My víme, že napětí obecně je vlastně poměr práce potřebné k přenesení náboje mezi dvěma body, to znamená mezi záporným a kladným pólem zdroje, děleným velikostí tohoto náboje. Toto jsme vykládali v září během prezenční výuky a tento vztah si prosím zopakujte. Je velmi důležitý pro pochopení zákona Joule-Lenzova. Z něj totiž přímo vyplývá velikost práce, jakou tento zdroj vykoná. Práce vykonaná tím naším zdrojem je tedy rovná součinu přeneseného náboje a svorkového napětí zdroje. Tento vztah je samozřejmě správný, ale dostáváme se k dalšímu problému. My už jsme říkali, že náboj, elektrický náboj, se poměrně obtížně měří. My víme, že náboj je přenášený prostřednictvím elektrického proudu a elektrický proud, právě na rozdíl od náboje, je dobře měřitelná veličina. Čili pokusme se teďko tento náboj vyjádřit pomocí proudu. Ale to už naštěstí také známe ze zářijového výkladu. My přeci známe definici elektrického proudu. My víme, že elektrický proud je poměr náboje prošlého průřezem vodiče za čas. A z této definice proudu tedy velmi jednoduše určíme, že náboj prošlý průřezem tohoto vodiče, respektive celým obvodem, je roven součinu protékajícího proudu a doby, jíž tento proud protéká, jinými slovy, doby, po níž je ten spotřebič připojen ke zdroji. Teď už je to velmi jednoduché. Teď nám stačí dát tyto dva vztahy dohromady, to znamená za to Q dosadíme I krát T a dostáváme, že práce vykonaná elektrickým zdrojem je rovná součinu napětí zdroje, proudu, který tím zdrojem prochází a doby, po níž je tento zdroj připojen ke spotřebiči. Samozřejmě se musíme zeptat i na jednotky. My víme, že můžeme vždycky počítat v jednotkách základních. Takže je sem do tohoto vztahu zkusme doplnit. Jednotkou práce je joule. Jednotkou napětí volt, jednotkou proudu ampér a jednotkou času je sekunda. Takže všimněte si, že dostáváme naprosto obecný vzorec, pomocí kterého počítáme tedy práci vykonanou elektrickým zdrojem. V se rovná U krát I krát T a jednotky, jak už jsem řekl, jsou zde základní. Je před námi druhá část úkolu a sice určit výkon tohoto zdroje. Tady si myslím, že už to není opravdu nic těžkého. Stačí tedy jít do fyziky a uvědomit si význam výkonu. Přeci výkon je práce dělená časem. Tedy budu-li se ptát na výkon tohoto zdroje, tak ten vztah UIT obyčejně podělím časem. Ano, to znamená, že výkon je práce za čas, za práci dosadíme UIT a dělíme časem. Tady asi každý z vás vidí, že ten čas se pokrátí. Je tady další vzorec před námi, myslím si velmi jednoduchý. Výkon stejnosměrného zdroje je daný součinem napětí a proudu, který tímto zdrojem prochází. Podobně jako v předešlém případě, i tady musíme určit jednotky. Základní jednotkou výkonu je watt.
Zde bych rád upozornil, že watt značíme dvojitým V stejně, jako je značka pro práci. Ale jsou to dvě různé záležitosti. Ano, toto dvojité V má skutečně význam wattu, což je jednotka výkonu, a v předešlém případě to byl znak pro vykonanou práci od slova work. Napětí a proud jsou nám známé, takže zde máme volt a zde máme ampér. No a je další vzorec, který bychom si měli zapamatovat. Výkon stejnosměrného zdroje je tedy roven součinu napětí a proudu. Rád bych upozornil, že tyto vzorce platí naprosto obecně. To znamená, platí v případě, že na ten zdroj je připojený lineární odpor nebo nelineární odpor, což je třeba ta žárovka, případně polovodičová dioda. Může tam být připojený i motor, případně jiný elektrický spotřebič. Ano? Já jsem na začátku vás malinko ošidil o ten rozbor elektromotorického napětí. Rád bych to tedy dohnal alespoň jedním upozorněním. A sice vlastně orientací výkonu. Takže když si ještě jednou představím ten můj elektrický obvod a teďko si představím, že zde není připojená žárovka, ale je zde například připojená kotva motoru. Řada z vás asi ještě tuto značku neviděla, jde tedy o elektrický motor. My víme, že výkon přenášený ze zdroje do toho motoru můžeme počítat tímto způsobem, ale dostáváme se k jedné poměrně zajímavé věci. Elektrické stroje můžou také pracovat i jako generátory a výsledek je takový, že vlastně proud v tom obvodu může mít dva směry. V prvním případě se může přenášet do kotvy toho motoru a ve druhém případě se bude přenášet obráceně. A naším úkolem je rozhodnout, co vlastně v dané chvíli je zdrojem a co v dané chvíli je spotřebičem. To znamená, orientace proudu, kterou si označím A, odpovídá případu motoru. Milí studenti, představte si například elektrokolo. To je napájené z baterie a v tuto chvíli jedete do kopce. Je tedy jasné, že motor bude práci konat, respektive dodává výkon, a proud protéká tímto směrem. Když si v tom případě A dokreslíme celý oběh proudu, tak přijdeme vlastně na to, že tento zdroj je skutečně ve zdrojové orientaci, to znamená napětí a proud jsou v případě A orientovány proti sobě. Odpovídá to orientaci zdroje, to znamená odpovídá to tomuto případu, a v tomto případě je skutečně ta baterie v orientaci zdroje a motor v orientaci spotřebiče. Ano, čili baterie dodává výkon U krát I a stejně velký výkon U krát I přijímá tento motor. Orientace B odpovídala jízdě z kopce. V tu chvíli motor začne být zdrojem elektrické energie, začne mne brzdit a baterie bude v režimu spotřebiče. Vidíte to? To znamená, ve druhém případě za B se obrátí směr proudu a to, co bylo původně zdrojem, přejde do režimu spotřebiče a obráceně. Kotva toho motoru bude zdrojem a baterie bude spotřebičem. V obou případech se co do velikosti počítá výkon U krát I. Ano, to znamená, musíme tady rozlišit, v jaké orientaci máme ten daný prvek. Tatáž baterie byla v případě A zdrojem, v případě B se stává spotřebičem, to znamená přijímá dodávaný výkon. Tohle je poměrně důležité, může se to týkat například i obyčejné nabíječky a akumulátoru.
Ano, uvědomte si, že akumulátor, který běžně napájí nějaké zařízení, to znamená, pokud máte například akumulátor v mobilním telefonu, tak napětí a proud jsou orientovány takto a akumulátor se vybíjí, to znamená, je v režimu zdroje, dodává výkon do vnějšího obvodu. Pokud akumulátor tedy dáme do nabíječky, tak se obrací směr proudu a tady se vám omlouvám, tady jsem udělal chybu, směr proudu se obrátí takto a akumulátor přechází do režimu spotřebiče. V obou případech se výkon počítá jako U krát I.